Otázky, které nemají správnou odpověď, 2. Radši byste se celý život potili nebo třásli zimou? Radši byste uměli lítat anebo dýchat pod vodou? Radši byste si vyrazili přední ruce na skateboardu nebo zlomili obě ruce na kole? Radši byste se stali superhrdinou anebo superpadouchem? Radši byste žili v minulosti anebo v budoucnosti? Radši byste každý den spali 3 hodiny anebo 15 hodin? Radši byste mluvili pouze otázkami anebo filmovými hláškami? Radši byste ukradli po starší ženě kabelku nebo řekli 10 sirotkům, že nebudou mít Vánoce? Radši byste měli rentgenový zrak anebo laserový zrak? Radši byste měli bolení hlavy anebo bolení žaludku? Radši byste sledovali vznik vesmíru anebo jeho zánik? Radši byste byli orlem anebo žralokem? Radši byste používali teleport anebo stroj času? Radši byste byli majitelem Apple anebo prezidentem Spojených států amerických? Radši byste neustále do něčeho naráželi při chůzi anebo koktali při mluvení? Já vám chci poděkovat, že jste se koukli na tohle video. Doufám, že se vám otázky líbily. A odkaz na první díl a na zdroj se můžete podívat do popisku videa. Mějte se hezky a čau!